Dnešní kázání je, jsem nazval Žehnej, je to takové, vlastně, že jo, taková, s vykřičníkem je to tam, taková výzva. A tak se hned podívám na text, který jsem vybral, na základě kterého dneska si budeme povídat. Ten text je napsaný v knize Numeri v 6. kapitole od 23. po 27. verš. Mluv k Áronovi a jeho synům. Budete žehnat synům Izraele těmito slovy. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin nad tebou rozjasní svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí se, ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Toto je takzvané áronské požehnání, nebo se mu také říká kněžské. A bývá slýcháno při bohoslužbách, zvláště v závěru bohoslužeb a tak někdy při různých jiných příležitostech. Já jsem tuto modlitbu, jsme se teďka modlili, jak jsme byli na svatbě při 14 dní, tak si to novomanželé vlastně vyprosili tuto modlitbu, když jsme se modlili ještě s druhým postanem za ně, tak tady toto áronské požehnání. Izraelští kněží dostávají vlastně výsadu žehnat lidu Izraele v autoritě, kterou jim dává Bůh, protože Bůh to řekl Mojžíšovi, ty to řekni kněžím, ať se takto modlí. Takže oni mluvili vlastně požehnání a tak to i brali, jako by Bůh sám mluvil skrze ně, oni jako by byli jeho ústy a lidé to požehnání vlastně slyšeli a přijímali se vší tou vážností a s plným uvědomím si toho, kdo k ním mluví, kdo k ním hovoří. Kněži, když toto požehnání vyslovovali, tak to dělali se zdviženýma rukama a byli tváří obrácení k lidu. A vlastně celé to požehnání je takový předobraz Krista, i toto požehnání, které oni dělali, který přijde na svět, aby nám požehnal, jak je napsáno ve Skutcích, především pro vás, Petr tam říká přikázání, především pro vás povolal svého služebníka, tedy Pána Ježíše Krista, poslal ho k vám, aby vám přinesl požehnání a odvrátil každého od jeho hříchu. V Biblii nejsou vlastně nějak zaznamenány nějaké přímo příležitosti, kdy to požehnání konkrétně takhle řečené vlastně bylo vysloveno. Biskup Pearson zmiňuje, že jako takovou tradici židovskou, že kněži údajně žehnali lidu pouze na konci vlastně ranní oběti a to večerní vlastně požehnání vynechávali. A mělo to jako ukazovat na to, že vlastně na ty poslední dny, kdy vlastně ustane to požehnání ze zákona a nastane to mesiášské Kristovo požehnání. Když se podíváte na to požehnání, tak se vlastně skládá z takových tří vět, nebo bychom řekli dvojitých vět. A v každé té větě se opakuje vlastně Boží jméno, Jehova, a to požehnání, když si ho čtete, tak vidíte, že má takovou jakoby stoupající úroveň. Ano, napřed je tam vlastně dané, že ať tě Bůh žehná a chrání, ať rozjasní tvou tvář, ať je milostiv, a potom vlastně to vrcholí tím, ať pozvedne svou tvář a zahrne tě pokojem. Ten, nebo mír, šalom, pokoj, to je vlastně ten nejvyšší, jeden z těch nejvyšších darů, které Bůh může udělit a které člověk může mít. Také se tam třikrát v těch větách opakuje to jméno Jehova. Ale pokaždé vlastně v tom originále s jiným přízvukem. A Židé se domnívají, aspoň křesťanští teologové tak píšou, že tím, jako je, že je v tom zamýšlené nějaké skryté tajemství. Proč ty tři jména jsou každé s jiným přízvukem? A křesťané vlastně v tomto požehnání rozpoznávají takovou narážku o Boží trojici. Například v Novém zákoně
je napsané ve 2. Korinským 13:13, milost Pána Ježíše Krista, Boží láska a společenství Ducha Svatého se všemi vámi. Tak je vlastně, když se hovoří o křtu, tak je tady také vzpomínáno. Ježíš říká u Matouše 28. kapitoly v tom 19. verši, jděte tedy a čiňte učedníky ze všech národů a křtěte ve jméno Otce, Syna a Ducha Svatého. To požehnání, nebo ty slova, které vlastně, celé to požehnání začíná tím, kdy vlastně jemu řečeno, Mojžíšovi, ty jim vzkaž a řekni jim toto, tak to budete žehnat. Nebo jiným bych říká, budete žehnat synům Izraele těmito slovy. Ano? Ale zdá se, že vlastně kněží nebo boží mužové nebyli vlastně omezeni jen na tyto slova, které vlastně zde jsou vyslovena. Protože boží mužové, jako třeba Mojžíš nebo David, Šalomoun, tak když žehnali lidu, tak často žehnali v podobném duchu, ale jinými slovy. To aronské požehnání se samozřejmě používá i v židovských bohoslužbách už po staletí a pořád je součástí té židovské víry. A jak jsme již říkali, používá se i v křesťanských bohoslužbách, jak vlastně v katolických, tak také církví i v protestantských. Vlastně v judaismu se toto aronské požehnání udělují kněží. Ale taky se přijímá to, že ho může udělit kdokoliv, kdo zná ten text a vlastně má nějaký úmysl žehnat. V křesťanství se toto požehnání většinou vlastně udělují pastoři nebo kněží, ale také to může udělovat i laik. Kromě takového toho liturgického použití, takového toho vlastně během té bohoslužby, když probíhá to požehnání, tak se často a mnozí lidé to používají v soukromé modlitbě. Když třeba chcou žehnat děti nebo vnoučata. Já jsem sám přemýšlel, že já jsem se někdy takové aronské požehnání modlil třeba za své děti nebo za rodinu. Nějak je to obvyklé, že ve sboru nebo při nějakých příležitostech se toto požehnání přímo konkrétně těmito slovy určitě se to stalo. Ale sám jsem přemýšlel, využívám já toto požehnání doma. Je zajímavé, že jsem se dočítal, že mnoho křesťanů to vlastně začleňuje třeba do svých ranních modliteb. A nebo když se modlí nejen za děti, ale i za rodinu nebo za své přátele. Takže se ptám, jako, nebo každý si asi odpovězme, napadlo vás se někdy modlit toto požehnání áronské? Nebo to bereme jako nějaké takové VIP požehnání, které je dané jenom pro některé? Víte, nemusíme se mít strach se toto požehnání modlit. V 1. Petrově ve 2. kapitole je napsané, i vy buďte živými kameny, z níž se staví duchovní dům, abyste byli svatým kněžstvem a přinášeli duchovní oběti milé Bohu pro Ježíše Krista. A nebo v 9. verši, vy jste však rod vyvolený, královské kněžstvo, národ svatý, lid určený k božímu vlastnictví, abyste rozhlásili mocné skutky toho, jenž vás povolal ze tmy do svého podivuhodného světla. Konečně Ježíš sám říká, na mnoha místech připomíná, aby jsme žehnali dokonce i svým nepřátelům. A myslím si, že bychom si měli vlastně připomínat, že je to strašná výsada a milost se modlit vlastně tuto kněžskou modlitbu jako boží děti. Díky tomu, že jsme vlastně jako děti našeho nebeského Otce určeni k tomu božímu vlastnictví. A můžeme žehnat vlastně ostatním lidem ve jménu Pána Ježíše Krista třeba i toto požehnání. Protože když toto požehnání vlastně mluvíme, tak stejně jako ti kněží vlastně, kteří v té autoritě se modlili a vyslovovali boží slova a takto ti i lidé to vnímali pro toho člověka,
tak my vlastně mluvíme to samé jako Boží slovo, slovo od Boha pro toho člověka, kterému žehnáme. Podívejme se na to vlastní požehnání. Hned to první je, ať ti Hospodin žehná a chrání tě. O čem to je? Když se na tím zamyslíme, tak je to vlastně, jak už jsme se tady modlili tady za tu veverku teďka s dětmi před bohoslužbou, to je o Boží péči a o Boží ochraně. A my vlastně v pokoře žehnáme vlastně v Pánově jménu tím Božím zabezpečením a ochranou pro druhé lidi, pro životy těch lidí. A znovu, to je prostě projev Boží touhy a Božího přání a Božího srdce pro nás, pro lidi. Jak teda my, ti, kteří chceme žehnat, tak i ti, kteří jsou vlastně příjemci tohoto požehnání. Abychom na to nezapomínali. To je prostě touha Božího srdce. Proto to Bůh takto vlastně řekl a řekl, tak to vyžehnejte. To druhé požehnání, ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. To je o Boží přízni a nesmírné Boží laskavosti a milosti. Protože vlastně, když si to představíme, tak v té Boží rozjasněné tváři se zračí vlastně láska. Láska, kterou k nám má. A je to vlastně úžasné, jako věřit tomu, že Boží tvář je nade mnou rozjasněna. Jsme Boha nikdo nikdy neviděl, můžeme představit, ale ta víra v to, že Bůh jako se má nade mnou tu tvář rozjasněnou a je to tvář rozjasněná, plná milosti a lásky, je to něco úžasného. A když se můžeme modlit a žehnat těmto lidem tady v tomto, tak je to úžasná věc. A třetí, ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. A to je vrchol toho požehnání. To je vlastně o Boží přítomnosti a společenství Boha v životě každém z nás. Ta Boží obrácená tvář znamená, že Bůh o mně ví. Ví o mém životě. Ví o mně úplně všechno. A zná mě. A to, co mi chce dát, je ten jeho pokoj. Ježíš říkával, pokoj vám zanechávám, svůj pokoj vám dávám. Ne jako dává tento svět, já vám dávám. Ať se vaše srdce nechvěje a není bázlivé. Žijeme v době, kdy úplně cítíme, jak lidé někdy ani neumí definovat, co jim vlastně schází, proč jsou tak nervózní, proč mají různé obavy. Přiznám se, že někdy mě překvapilo, když jsem se dozvěděl, čeho všeho se lidi dneska bojí. Ať už od válek, o to, dokonce někdy se bojí, dopadnou volby a tak dál. Jakoby ten strach si nedá pokoj a pořád chce vlastně v těch lidských srdcích vlastně ďábel dělat takovou neplechu. Vytvářet obavy a strach. A Ježíš říká, já vám dávám takový pokoj, ať se vaše srdce nechvěje a není bázlivé. A my žehnáme lidem pokojem. Když Ježíš přišel na tento svět, tak ti anděle volali pokoj lidem dobré vůle, kde se vám narodil Spasitel. Král pokoje. Ježíš Kristus. Proto je vlastně toto požehnání jakoby vrcholem toho. Všechny ty tři požehnání vlastně vydávají svědectví o Kristu. Ať už je to o Boží ochraně, ať už je to o Boží milosti, anebo ať už je to o tom Božím šalom, o tom pokoji. Ten pokoj, ten vrchol přichází v Kristu. Přišel v Kristu na svět. A tak bych chtěl říct úplně na závěr tohoto kázání, abychom si uvědomili, že je úžasné žehnat lidem ve jménu Páně. Jak tou péčí, ochranou všemohoucího Boha, našeho Spasitele. Prožívat vlastně přízeň Otce, který nám té milosti
odpouští naše hříchy a naplňuje ty naše potřeby. A potěšuje a vlastně utěšuje naše srdce. A vlastně nás tou milostí připravuje k té věčné slávě, která nás čeká. Popravdě není to požehnání asi o nějakých naplnění nějakých světských radovánek, na ty prostě jakoby není prostor. Zde je o víc. Protože často ty věci tohoto světa jsou ničím ve světle takového požehnání a zaslíbení Božího pro nás. Když se zamyslíme nad tímto požehnáním a čteme ho, tak v něm vlastně vidíme souhrn všech požehnání, na které můžeme jen pomyslet. A buďme za to Bohu vděční. A tak vás chci vyzvat, moji milí, když se budete modlit a žehnat, nebojte se toho. A žehnejte tímto požehnáním. Nebo řekli jsme si, že to nemusí být doslova, ale v duchu toho požehnání se modleme a přejeme Boží péči, ochranu, přízeň, milost, Boží přítomnost a Boží pokoj. Nebuďme v tom nějak skoupí, protože požehnat druhému je jedna z nejkrásnějších věcí, které tomu druhému můžeme dát, když mu mluvíme Boží slovo, Boží vůli do jeho života. Budete si to pamatovat? Vstoupíte do toho s odvahou modlit se takové požehnání Boží? Někdy to chce odvahu tomu druhému člověku za něho se modlit, zvláště třeba, když ho moc neznáme, nebo tak. Mně se stala taková věc včera. Jsem na Facebooku narazil na jedno děvče, které mám v přátel, které znám už dlouho. A já jako nesleduju její profil nebo nic, ale tam vyskočilo, že má narozeniny. A když jsem se na to podíval, tak tam jí někdo přál všechno nejlepší k těm narozeninám a ať všechno dobře dopadne. Já jsem nevěděl, co má dopadnout. Pak jsem se podíval na fotky a zjistil jsem, že má ta dívka bříško, že čeká asi miminko. A tak jsem z toho usoudil, teda, že asi ty kamarádky a ty kamarádi ji píšou proto, aby se vlastně nebála toho porodu nebo těch věcí. A když jsem přemýšlel, co jí mám napsat, tak mě napadlo a napsal jsem jí toto aronské požehnání. A říkám, tak k tvým narozeninám a k tomu těch věcí, co tě čeká před tebou, tak ti přeju tady toto požehnání. A vypsal jsem to tam doslovně, jak to aronské požehnání je. Já nevím, jestli je věřící nebo není věřící, ale měl jsem z toho sám takovou radost a tak mě to potěšilo a potom mi přišlo od ní i poděkování, že jsem jí toto poslal. Tak vás si k tomu chci jenom pozbudit. Takže ať vám Bůh žehná a nebojte se žehnat. Žehnej.